31. srpna se hráli kuřimští nohejbaloví veteráni hrající pod týmem zvaným Kopita nohejbalový turnaj Trojic v Tišnově o putovní pohár Luďka Hrobníka. Nejprve se hrála základní skupina 7 trojčlenných týmů. Kuřimští potvrdili, že si za název Kopita měli doplnit dovětkem úspěšná, neboť ve skupině vyhráli, když porazili tým Duha 2-0, Horní Loučky 2-1, Stator Brno 2-1, Květnice Tišnov 2-0 a tým Březiny 2-0. Druhé skončili Horní Loučky, které porazili Zoufalce 2-0, Duhu 2-0, Stator Brno 2-1, Květnici Tišnov 2-1 a Březinu 2-0. Třetí byli Zoufalci, kteří porazili Duhu 2-0, Kopita Kuřim 2-0, Stator Brno 2-0 a Březinu 2-0. Čtvrté místo v základní rozřaďovací skupině obsadil Stator Brno, když porazil Duhu 2-0, Květnici Tišnov 2-0 a Březinu také 2-0. Páté místo ve skupině obsadil tým Květnice Tišnov, když porazil Zoufalce 2-0, Duhu 2-0 a Březinu 2-0. Šestý skončil tým Duha, který porazil Březinu a tým Březiny byl v základní skupině 7, když prohrál všechna svá utkání. Ve skupině se však hrálo jen od seřazení podle dvojic pro další boje hrané již vyřazovacím způsobem. Vítězný tým kuřimských Kopit neměl pro čtvrtfinále soupeře a proto postoupil přímo do semifinále. Druhou čtvrtfinálovou dvojici byl Stator Brno s Květnicí Tišnov a vyhrál je Stator. Třetími semifinálovými soupeři se stali Zoufalci, kteří ve čtvrtfinále porazili tým Duha a posledním čtvrtým semifinalistou byl tým z Horních Louček, který vyhrál nad Březinou. V semifinále nejprve prohráli kuřimští nazvaní Kopita s týmem Stator z Brna. Ve druhém semifinále porazili Zoufalci Horní Loučky. Ve finále tohoto tišnovského turnaje potom putovní pohár vyhrál Stator z Brna, který vám mává na závěr reportáže z tohoto turnaje v Tišnově. Co je to?